Toč to. Necháš to! Kde jsme jenom místní? Teďko, už je to v pořádku. Dýchej. A jenom protože má Pavlík otevřené oči, já to nechápu. Pavlík určitě se tak rozesmál. Když jsi si rozesmál, tak si... Teďko, 3krát zhluboká, nádej, výdech, je to v pořádku? Zadrž dech. Já jsem si vzpomněla. Děcka, to ještě střízlivá, jo? Takže jenom 15 minut? No, bývá to i horší někdy. Na co jsi vzpomněla? Ty jsi fakt nebyl, nejsi se nechal já. Co jsi říkala? Já už nemůžu jako. Když nemůžeš, tak se nesměj. To je to. Běž s tou kamerou. Můžeš nám to vysvětlit? Dýchej. Jak se směj našeho. Jak co? Někdo se směje, kdo? Naše někdo. Máme naši babička. Naše babička. Naše babička. Máte to v rodině, jo?